Bullseye. Takže čau čau lidi, zdravím vás úplně Zedy a vítám vás u mého dalšího videa z hry GTA 5. No a máme tady konečně dneska další GTAčku a jak si můžete povšimnout, tak se konečně nacházíme v singleplayeru. Ano, přesně tak, konečně se Zedy odhodlal natočit singleplayer, protože poslední singleplayer, který jsem natočil, tak vyšel plus minus před 6 děma, takže už je to opravdu nějaká ta doba. No a momentálně se nacházíme na Franklinovi, no a hnedka na úvod tomu změním hadry, jelikož přece nebudeme chodit v těch domácích hadrech někde venku, ne? Tak já mu dejme tomu na tu žlutou košilku a potom mu dám ještě nebo něco na palicu, tady to Los Santoské, páno, přesně tak. A ještě mu dám glasses, aby to byl opravdu fešák, tak hop, a je to úplný sveger nehoráznej. Tak a jelikož jsme fešně oblečení, tak jdeme konečně dělat mise, ano. Tak a já vás teď momentálně tady ještě jednou srdečně vítám u 18. dílu. No a hnedka na úvod bych se vám chtěl omluvit ohledně toho, že teďko opravdu těch 6 dní nevyšlo žádný nový video ohledně jakoby singleplayeru. Že oni jakoby videa vycházeli, protože jsem tam natáčel například ty typy, triky, všelijaký prostě možný návody a potom ještě jsem natáčel ten GTA Online, ale žádný single player a moment ještě, já jenom si označím misi, protože pojedeme tady na Elko, což je Lester, jak už můžeme vidět, co ostatně jakoby z minulých dílů, tak no a jak teda říkám, tak v minulých dílech teda vyšel hlavně ten GTA Online, kde jsem vám konečně aspoň ukázal, jak to prostě chodí v tom GTA Multiplayer, jak to tam prostě chodí a takovýhle, ale jak už jsem říkal, tak jelikož prostě mám pitomý internet, který bych prostě nejradši tyho úplně zrušil, ale bohužel nemůžu, tak prostě nemůžu si zahrát s ostatníma hráčema, sice jak jsem říkal, jsem tam, je to k někomu připojí, ale prostě bylo by to úplně na nic, no. Takže jsem si řekl, že už to ukončím, víceméně to natáčení s online, natočil jsem teda dva, to úplně pohodě stačí, bych řekl, no. Tak a konečně se tady vracíme do singleplayeru, kde tady momentálně se chystám natáčet opravdu hodně, protože sice jsem nějakoliv kolikátým asi, v tom minulém předešlém singleplayeru, což bylo před těma 6 dníma, jsem na konci říkal, že už prostě nevím, jestli budu natáčet dál, že to asi natočím 20. díl a ukončím to, ale řekl jsem si, že to je asi blbost, že prostě já ten singleplayer natáčet budu, že vám to nemůžu udělat, že jsem vám prostě takovou dobu sliboval, že prostě budu natáčet ten singleplayer a nakonec bych natočil 20 videí a pak bych se na to prostě vykašlal, takže nakonec jsem si řekl, že prostě budu pokračovat tak dlouho, dokud prostě mě to bude bavit a dokud to prostě bude sledovaný, no. Tak, no a momentálně teda se nacházíme tady na pláži, no a hnedka tady máme už tato misi od Lestera a Lester se nachází, já nevím kde, ale tam máme už waypoint, já už ho vidím z dálky. Tak, ok, jdeme do něj, no a jdeme teda koukat nějakou ukázku. What's up, man? Sit down and face forward. Now, I don't have a lot of time. I know you need money. Did Michael tell you about Life Invader? Oh, shit. Y'all two did that? Look forward. We're two strangers having a friendly chat. And don't pretend that you liked Jane Norris. Oh, man, I don't know, homie. I mean, yeah, the dude outsourced work to child slaves. Then stole and sold everybody's private information. And even ripped his own friend's ideas off and walked around like the Messiah while doing it, but... Man, I don't think the nigga deserved to have his fucking head blowed off on TV. Oh, well, aren't you just a moral majority? You know, that's why the world is the way it is today, when a paid thug gets all namby-pamby when someone asks him to act like a paid thug, and for a good cause. Man, check this out, homie. I like blowing motherfucking fools' heads off just as much as the next psychotic asshole. But I just don't look at this shit as doing a good deed. Well, now you can, because it's not fools' heads, it's assholes' heads. And not just heads, you know, trashing cars or planting lies, forging evidence, anything we can do to take the battle back to these turds. You know, we'll fix the market in our favor and we'll right a few wrongs while we're at it. Shit, okay, cool. Right, so, you heard of Mollus? Hell yeah. Okay, so there's a new mollus, sort of a super mollus, and it's called Priapulse. It's giving the living rigor mortis. Only Brett Lowry, CEO of Bilkington Research, paid off the FDA. And he doesn't care that his hardness pills are giving desperate middle-aged men the world over heart attacks. Damn, man, that sucks. Yeah, it does. Now, Mr. Greedy Lowry is staying at the Von Krastenberg Hotel in Richmond. Of course, he'll be well protected, but if he goes away, then America goes back to using mollus, and Beta Pharmaceuticals gets a big bump in the price of their stock. Damn, man. All right, fuck it. I got you. I thought that you would. Now, consider using a sniper rifle or sticky bombs. You know, whatever. Do it your way, however you want. I'm gonna make the investment. We don't speak about this or anything. Now walk away, and I'll stay here till you're gone.
Tak, jsme si krásně pokecali s Lesterem, no a hnedka nám dá nějaký úkol, že máme jít do hotelu, kde budeme asi někomu nejspíš muset udělat do hlavy, bum bum, no, dobrý. Tak, no a já bych s váma ještě chtěl teď momentálně mluvit ohledně toho, že teď mi napadla taková věc, že moje video je dlouhý až 30 až 40 minut, no. A já jsem s váma chtěl mluvit ohledně toho, že co by si řekl na to, kdybych ty videa jakoby natáčel trošku kratší, že dejme tomu každý video by bylo takový, no, 20 minutový, něco okolo 20 minut, a potom bych právě, že vždycky to, potom na to šel hnedka další, a právě, že by vycházeli, dejme tomu, opravdu každý den pravidelně ty videa, protože jak už mě prostě znáte, tak já si sice říkám každodenní videa, ale jsou to takový, no, jsou to každodenní videa, ale někdy to prostě nevíde, no, ale takhle bych jakoby to video nenatáčel půlhodinový, ale takový 20-minutový, tak bych rovnou hnedka potom mohl natočit ještě jedno video a mohlo by to být takový přijatelnější pro obě strany. No a na to se vás zeptám, na to se vás ještě zeptám za chvilku, teďka máme tady nějakou teda misi, takže zajdeme sem. Tak ano, a my to pěkně spektujeme a máme momentálně teda zabít nějaký cíl, no takže tohle mi jsem už dělal, no a tak samozřejmě ještě abych nedělal, když už to mám jakoby dohraní ty GTAčka. Takže teďka momentálně musíme chvilku čekat, než vyleze nějaký týpek, která tam je z té budovy, no a potom bude muset prostě sejmout, no. Tak já bych to teda dokončil, tak teda jak jsem říkal, tak mi to napadlo taková věc, že ty videa by byly takový prostě 20 minutový, tak cca, prostě já to jedno video vždycky natočím tak plus minus ve večerních hodinách, potom než ho zedituju a než ho uploadu na YouTube, tak většinou na YouTube je až tak plus minus okolo, já nevím kolikrát, asi okolo půlnoci, to znamená, že to vyjde až následující den. No a takhle právě, že já funguju, že já vždycky video uploadu vždycky až o půlnoci, protože bohužel můj upload je úplně na nic, prostě já uploaduju nějak asi on 2 mega za sekundu, takže to opravdu moc není, takže prostě, takže to prostě tak nevychází, no a já bych teda právě, že kdybych natáčel ty videa po 20 minutách, tak by to bylo taky přijatelnější, už ten z toho důvodu, že by vycházeli častějiš, já bych to nenatáčel tak dlouho a potom ještě to, no a jakoby uploadu, abych to rychleč, protože by to video nebylo tak velký, nemělo by takový velký jakoby to, jako prostě délku videa, no a bylo by prostě na YouTube hnedka, no, nebo co nejdřív, no. A tak, no, takže když taky napište do komentářů, zda byste s tím souhlasili, zda byste chtěli prostě takový 20 sekundový videa maximálně, no a prostě vycházeli by samozřejmě teda častěji, no, nebo snažil bych se, samozřejmě, ohledně víkendu, o víkendu by vycházeli prostě takový ty klasický 30 minutový, to takhle bych nějak jakoby plánoval, protože o víkendu mám samozřejmě víc času, než prostě v týdnu, protože v týdnu normálně mám školu, takže nestíhám, tak nějak jakoby plus minus, no, ale to prostě napište do komentářů, aby si to chtěli přibližně, no. Tak a tamhle už jede náš cíl, ano, a my teď momentálně máme udělat co, no víte co, já to udělám následovně. Já mám jenom granáty, no tak mám RPGčko, dobrý. Takže uno, duo, tri, jak se kámo máš, už asi nemáš, takhle, no. A to do prdele, on byl tady, no tak to je blbý, dobrý, tak už jsou mrtvý. Tak, já jsem myslel, že to bylo to auto, to první, a ono to bylo až to druhý. Tak, no a máme momentálně teda ujet fízlu. Ale to bylo dobrý teda, já jsem si myslel, že on už je v tom prvním autě a on byl až v tom dalším, no tak pěkný, no. Tak hele, Fizzle jsme už skoro ujeli, tak to je dobrý, počkej, on je nějaký před náma Fizzle. To je vždycky úplně nejlepší, vždycky, když jedu a najednou ten Fizzle, no jasně, přede mnou, za mnou, ty vole, teďka musím mi obklíčit ze všech stran, no já nemám kam jet, jo. Tak to většinou vždycky udělej, no a potom se těžko jim ztrácí, takže já doufám, že teďka nebude ještě přede mnou, jelikož vrátit se už nemůžu. A nemám teďka tady ani, hele, tak tady ještě můžu, tak víte co, já ujedu teďka tady, takhle doleva, ano. A tady takhle zajedu, ukáže tady vidět, když tady je vidět z protější silnice, co, nebo ne? Ne, není dobrý, tak tady je nádherný, jo. Tady by mohla být nádherná kempa, takže to nějaké pěkně kempneme a počkáme, než je ztratíme. Ano, už jsme je ztratili. Tak, OK, ano, mise úspěšná a máme to, dostali jsme 7000, pane bože, to jsou hrozný love. Ale počkej, my jsme to jenom objeli, oni jsou teďka tady ty auta. My jsme tak jenom objeli a tady byl teďka momentálně ten hotel, tak to je pěkný. Tak máme 7000, ale samozřejmě, kdo se tak koukal na to jedno moje video, ale těch jakoby typy triky, tak tam jsem ukazoval, jak si vydělá 25 000 dolarů během jedné minuty, no, takže asi tak, takže se tam podívejte a víc jsme to nesou opravdu na nic peníze, sice to je pomocí bugu, no, ale to se tak má nějak moc neřeší, no. Tak, hele, jdeme momentálně teda už za Michaela, za Franklina, momentálně žádnou misi už nemáme, nebo jakoby tu hlavní, teď máme jakoby tu otazníčka, jakoby ten ty vedlejší, takže já dejme tomu teď momentálně přepnu na Michaela, protože ten teď momentálně má víc misí než jakoby ostatní. Jo, a ještě my momentálně voláme teda s tím, jo, tak už máme Elko, no, OK, tak jdeme ještě na Lestera. Jo, a moment,
Víte, co se teďka stalo? Víte, co se teďka stalo? My máme konečně nový barák, pane bože, my máme konečně nový barák, už konečně nebudeme bydlet u té naší tetky, v tom prostě tom Craighouse úplně neorázným. Protože opravdu tam to bylo tak malý, že mě nejvíc stralo vždycky na úvod. Že vždycky, když jsem jakoby chtěl zaměřit tu postavu, abych vás jakoby uvítal. Tam je taková úplně úzká chodba, že prostě to bylo úplně na nic, no. Takže OK, takže jdeme se podívat do našeho nového houseu. A opravdu to taková krásná vilka, takže uvidíte sami. No a potom se jednou může dát nějaký auto k tomu, no ale to dáme ještě až v příštím dílu. No a tady je nějaká mise vedlejší. Jo a tady je reportér, předpokládám, ten tamhle kempí takhle v tom. A někdo mi odeslal friend request, jo, někdo mi odeslal žádost o to, abych se ho přidal. Takže ano, seš ve videu, ty někdo, já teď nevím, jak se to jmenoval. Takže nějaký, někteří jste se mi tam tali teda, jak se jmenuji na to. Jak se tady teda jmenuji na PlayStation Network nebo na Social Clubu, já nevím, jak na, přes co tady přesně to je propojený. Tak jmenuji se na obojím prostě ZLP, stejně jak tady na YouTube. Takže do chcete, tak si mi prostě jenom přidejte. A nezaručuju, že mi ten online půjde, abych si s váma zahrál. No ale můžu to vždycky zkusit, no. Takhle tady Aetka po levé straně, zžuu, a jsme tady, hele, motorka už se přestěhovala sama, opravdu luxusní. Tak a teďka, this is Franklin New House, takže teď momentálně tady máme teda Franklin nový house a konečně už nebudeme se muset vrátit do tamtý tetišce naší, který jsme bydleli. Tak já vystoupím a už se teda všecko více přesunulo, máme tady ta motorku, auto a teda více mě tady jakoby k tomu, já teď teda jsem to nějak neskoušel teda extrémně, ale naš tady ta motorka se nám tady bude ukládat jakoby vždycky. Potom toto auto tady bude mít samozřejmě taky vždycky, nebo když to jakoby přepíšeme. A ještě do garáže si můžeme dát ještě jedno auto, takže tady jakoby bude mít vždycky. Ale já teďka furt jakoby jsem nějak jakoby vždycky postřelil, že to auto se nějak buguje, že prostě jednou ho tam máme a jednou nemáme, no. Nebo takhle jsem jako postřelil z mého sejfu, že to bylo úplně na nic, no. Tak můžeme se to tady momentálně projít, ještě tady jakoby dole máme Chopa, jenom když jste někdo jakoby ho chtěl vidět, tak tady momentálně máme jako boudičku, máme tady ta Chopa, no a našeho čoklíka. Tak a tady máme výřivku, tady máme nějaký grill, nějaký posezeníčko, tady máme bazény, takže tam rovno skočíme, hubu, ano, pěkně, tka front flip, pěkný, no. Tak jdeme nahoru, já to nebudu takhle jakoby ze zdola, já to jenom krásně ze zora. Tak, tady máme teda vchod, no a tady teda uvidíte, prostě je to pár luxusní. Tady máme momentálně teda ty bedny, ty mám pocit, že, teda, že se nikdy nezredukujou, protože ty tady budou asi mám pocit, že vždycky. Nebo ne? Ne, počkej, vlastně oni se potom odstraní, ale až nějaký konci vlastně, jo. To vlastně, jo, už si pamatuju, protože když jakoby já jsem to, dohrál jsem to, jakoby ten příběh, tak potom najednou mi tady ve vile přibylo o několik věcí víc a já jsem si právě říkal, co to je, no a asi mi došlo, že to asi všecko, co tady potom přibyde, tak je momentálně v těle těch bednách, jo, v uvozovkách, no. Tak, tady máme nějaký gaučíky, ano. Pak tady máme nějakou, ano, tady máme televizku, takovou plazmu, protože ty vole, můžeme si sednout, nemůžeme, tady máme nějaký krb, ano, co tady máme, cíga na tom, může si zakouřit, no asi může, teďka momentálně ještě ne teda, tak a tady máme co, tady máme tady nějaký jídelní stůl, tady máme normální kuchyni, tady je něco napsaný, co tam je napsaný. To je něco asi na to, jaká tady je teplota, nebo nevím, no. A tady máme teda ten jídelní stůl, no a jdeme teda do nižšího patra, jdeme teda dolů. Tak a tady dole teda se nachází hlavně to, náš šatník a naše postel, jinak tady je opravdu hodně moc dveří, které nejsou otevřený, takže to opravdu taky nechápu, proč například prostě nám nedali kompletně otevřenou vilu, že tady prostě je asi nějak 4 nebo 5 dveří, které se neotevří, což je opravdu taky blbý, aspoň nám taky nějaký ten barák mohli otevřít skrz na skrz, ale v každém GTAčku, vždycky když máte nějaký barák, tak vždycky tady máte všechno otevřený, takže to je taky docela blbý. No a tady máme teda naší postel, tady máme nějakou vanu, do které si asi vlíct nemůžeme, co předpokládám. No a tady máme náš šatník, no, tak tady se můžeme prostě jako převíknout. A jinak, jak si můžete pošlout, tak tady jsou opravdu úplně všude furt bedny a to prostě bude mizet postupem času, nebo vždycky, když uděláte nějakou tu misi, tak vždycky tady jako něco jakoby zmizí, že prostě jsme jakoby něco otevřeli, něco jsme si jakoby uložili a takovýhle, no. Takže asi tak, no. Jinak tady máme teda tu postel, v který si můžeme uložit normálně hru. No a to je asi všecko z dolního patra. V dolním patře se to jakoby toho moc nenachází, nebo nachází se tam to hlavní, jakože prostě postel a náš šatník. A tady máme teda ještě nějaký do posezeníčko, tak zkusíme z toho udělat nějaký člun, počkat, zkusíme narvat do vody, uděláme z toho člun, hele jo, ano, a vynoří se to, no, už se to pěkně potom, už se to ponořilo, on tak nic, dobrý, tak a hodíme si šipečku do výřivky, ano, pojď, jo, no dobrý, tak jsem zase u kytku pěkný, no, tak jsem ještě málem vykoupal kytku, a co děláš Chope, jaký dobý potom, samozřejmě tady Chop ještě nám může tady hodit ke lane, on se vám tady může jenom zesrat, že prostě vy tady jdete a on tady najednou sere, a pak to hovno asi sežere, nebo já nevím, protože jsem právě jednou tady šel, a on tady právě seral, a potom jsem jakoby se otočil, a najednou to hovno se zmizelo.
říkám, tak pěkný, tak on tady, prostě no, prostě je takový nenáročný ten čokl, nemusím ho venčit, on si prostě pomůže sám, no. Tak, pak tady máme ještě teda, jak jsem říkal, ten grill, ale můžeš, když do toho vystřelím, tak bouchne to. Ho, on to dokonce bouchne, no tak to jsem nečekal, že máme rozbitý grill, no já myslím, že máme zase takový ten terminátorský grill. No, tak, no to asi všecko, no, takže to jste teďka momentálně teda mohli vidět, jak to tady vypadá. Máme to tak krásný, jinak tady skočíme jakoby do toho, tady hodím nějaké šipku, ano, to byla šipka, tyhle, to byl takový placáček. Tak, vynoříme se, ano, tam pod vodou fakticky není nic není. Tak tady hnedka zatím jakoby už není žádné plot, tady prostě můžeme rovnou dolů. A tady je právě dobrý to, že tady prostě se krásně háže parkour, že tady prostě krásně můžeme nazít parkour a všelijaký možný věci. To vždycky začnu já jakoby na svým sejfu, tady vždycky jdu krásně tady z kopce, no a prostě jede to raz, dva. No. Dobrý, tak to bys asi měli teda kvíle, protože už jsem vám to teda až moc přiblížil, že se můžeme pojet však nahoru. Protože tam ještě jakoby je teda, může se tam ještě někam dostat, ale samozřejmě pak tam je takový ten zbytek zavřený. Takže ještě se tam můžeme teda podívat. Například taky nechápu tady jakoby zadní vchod do toho, do garáže, ale nedá se přes něj jít, prostě to neotevřeli. To je taky prostě nepochopitelný, nevím no. Jinak tady dá se krásně jít k sousedům, sousedí prostě tady jsou hnedka naproti. Že oni vždycky také tady někde jakoby sídlí, nebo tady vždycky také stojí a čumí na vás, co tam vyděláte. Ale oni tady mají ty zajímavější bazének, no tak to je taky dobrý, tyjo. Oni to tady mají ale hezčí, jako já chci change, to mají change baráků. Můžu jít k ním, nemůžu, no tak ještě, aby to šlo, tyjo. No nic, no, tak mi se dá, že to mají jakoby hezčí, tyjo, no ježišmarja, no tak tyjo, ale co je tohle, to tady pěstují nějakou marušku, nějakou marihuanu, nebo co? Nebo co to je, mi řekněte, tady pěstují nějaký bobulky? Ježíš, počkej, už tam nějaká ženská je, ale. Počkej, já ji zaměřím, tak pěkný, tak už jsem jí vylekol, dobrý, jak nic. Ale oni tady fakticky pěstují nějaký bobulky, ty vole. No, si říkám, kam to vede, tady to nevede nikam, musím si myslet, že to Rockstars nedodělalo, oni tam pěstují něco, ty vole, chuligáni nehorázní. Dobrý, tak jsme vylekali naši sousedku, což samozřejmě není vůbec dobrý. Tak jsme hodili pěknýho jumpa. No a dobrý jo, takže jdeme teda dělat nějaký další mise. Protože teďka jsem se hodně zdržel tý naší vily. Pak si již samozřejmě ještě projdeme v příští dílek. Tak já teda zase popadnu naše auto. A nebo víte co, já si mám motorku pro změnu, jelikož já jich skoro vůbec nevyužívám. Tak ještě se podívám, jak se to tady takhle vypadá z dálky. Prostě opravdu nádherná vila, prostě už konečně je toho, no Franklin, ale to je více než všecko. Jinak jakoby za Michaela a Trevora žádný nový house nedostaneme. Když to se říkám dopředu, jo, ale tak jenom pro zajímavost, že jenom Franklin dostane jakoby takovýhle dům, no. Tak tady máme další sousedy, co nevědí, jak se seká, protože tady asi momentálně má mobil, kde je na Google a hledá nějaký návod, jak sekat sekačkou, ano. Takže teďka ji sejmeme a už nic nevyhledá. Tak. A já jdu teda ještě na Elko, pojem na Klesterovi. Tady se nachází někde tady u Amunitiona, nebo on se nachází, co to bylo, to, ne, protože to byl, to nebyl paint spray, to byl... to byl carwash, jo, ježišmarja, počkat, já jsem tady ani nebyl, ty vole, v tom carwashi, neboli, že prostě si můžeme umýt auto normálně v nějaký titi. Tak to jsem ještě tady nebyl, ty jo. Tak to je dobrý, já už mám dohraný a já jsem ještě nebyl ani v tom, já jsem si ještě ani neumil auto. Tak počkat, to jsem teda zvědavý, jestli tam můžeme vjet i motorkou, tak by bylo dobrý. Tam vedeme i motorkou, ale tak to je zase divný, já už jsem tam musel být, protože když se to tak víceméně vemu, tak už jsem tu misi dělal, že jo. Dobrý, no. Tak. No nic, než tam dojdeme, tak bych vám ještě chtěl poděkovat, že teď opravdu poslední dobou, úplně nehorázně se mi, no daří, no docela to jakoby ujde, prostě jsem velice rád za to, že víceméně hnedka potom, co jsem překonal 700 odběratelů, tak už jsem skoro překonal 800 odběratelů, nebo momentálně mám 779 odběratelů, tak za to vám velice děkuju, opravdu si to vážím, jak říkám, já jsem to už asi říkal v minulým dílu v tomu GTA Online, ale prostě za každou pomoc nebo za každý odběr opravdu velice děkuju. Že prostě mi pomáhala mi stránka GTA 5CZ, se lidi momentálně spolupracuju, takže se tam rozhodně podívejte. No a jinak, rozhodně se ještě podívejte na můj Facebook, ale já to asi řeknu na konci videa, ale tak teďka to taky musím prostě říct. Rozhodně se podívejte na můj Facebook, což je facebook.com/ZDLP, tam najdete opravdu hromadu teďka bonusových fotek. No teďka vidno videa, teďka už se tam moc nedával, ale samozřejmě jak si začnu dávat, ale opravdu hromadu bonusových fotek, který tam opravdu přidávám, takže opravdu uvidíte sami za chvilku. Tak, no a už jsme tady teda. A tady zastavíme, jo, a on tady je teda ten carwash, ale já v něm ještě nebyl, protože, jo, tady protože teď momentálně tady nejde o carwash, no. Okay, you know Redwood cigarettes? Sure, the cigarette that built America. They've rigged a jury to throw a class action lawsuit that would cover the treatment costs of thousands of emphysema sufferers. There are four corrupt jurors on Redwood's books. I'll send you the details.
Oh, and we only have a few hours to make them disappear. The court case is tomorrow morning. Is that all, dog? Shit, that's quite a favor. And that's quite a house you're living in. Get this done quickly, and I'll try to throw in a sweetener as well. Now, I'd advise picking up some long-range hardware to get this job done. You'll be helping a lot of people with this, Franklin, including anyone who might have a sizable investment in, say, debonair cigarettes. Jo, tak jsme asi pokecali s Lesterem a máme teda jet do toho, máme teda zabít zase někoho dalšího a už máme dokonce vyznačenýho headka červeně na mapě. Jo a moment, to je teďka tohleto, já už si vzpomínám teda, jestli to je ono, tak máme momentálně zabít dohromady 3 lidi a právě že... Jo jo, to je vončo, to je vončo, to je vončo, no. No to za chvilku uvidíte právě, že o to jakoby, ne že to je těžký, ale potom uvidíte něco, na co byste asi jen tak nepřišli, protože musíte zabít někoho, kdo vůbec není vidět. Vy si myslíte, že někde je, jakoby, si myslíte, že je někde na střeše, ale on je úplně někde jinde. Ale to za chvilku ukážeme, tak máme první cíl teda, který se nachází někde tady na pláži. Což by měl být kdo? Tak tady, ale jo, já už vím, kdo to je. Je to ono, je to ono. Takže tady máme nějaký, ano, úplně výstavního typa, úplně nějakého Schwarzeneggera. Takže já udělám následovný. Já ho čím sejmu, co by bylo krásný, čím by odletěl co nejdál. Snipu na dálku, anebo pumpovačku, anebo víte, co uděláme, to prostě potichoučku, krásně někde z dálky, anebo z vodníku, anebo ne, já se s tím nebudu nějak tady srdcat. Hele jo, máme jenom 8 minut, takže prostě musím se jim moc co neřít. Takže čau kámo, měj se, nemám na tebe čas. Tak dobrý. Takže máme první cíl za sebou a musíme teda jít na další. Tady se nachází hnedka, ne, tak ne, tak nachází se o trošku dál. Já jsem si myslel, že tam nachází, že to je nějaký další úplně neurázný sportovec, ale to se nachází někde ještě dál. Tak, ten se nachází asi taky tady někde na pláži, nebo poblíž pláži, nebo nevím, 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 ale už jsme tady skoro, nebo spíš to vidím tak, že zase bude před náma ujíždět, ne? No nevím, uvidíme, počkej, jak já to mám tady zkrátku, ano, budu úplně nehorázdej rebel a tamhle, jo, už ho vidím, jo, on bude tamhle v tom autě, mám pocit, že, ano, je tam, ne, tak není, tak on je úplně nejde, on je tamhle na lodi, dobrý, tak toho sejmeme, to není žádný problém, z typu máme, takže až teď ji využijeme, tady se přiblížíme. A on tam má nějakou prostitucí, takže uděláme hlavu a sejmu dva naraz, ano, tak pěkný, a to byl pěkný double, co, ty jo, to bych mohl dostat dvojnásobek do bodu, ty jo. Tak a momentálně teda máme ještě další cíl, což je teda ten třetí teda myslím, který ho teda máme zabít, takový ten nejtěžší, nebo ne, no nejtěžší, no uvidíte sami. Máme ještě 6 minut 20 sekund, což se teda budeme s jinou určitě dá, oni tam ten čas dali jen jakoby, abyste si řekli, jo musím dělat, abych to prostě stihl, ale dá se to stihnout asi možná dvakrát rychlejš, nebo jakože prostě to stihnete ještě ty, a ještě vám hodně času zbyde. Tak a poslední cíl se teda nachází někde zde, už to hnedka tady ze zatáčku, hnedka vám ho teda ukážu, tak už jsme tady teda, no a co se bude dít teda. Tak, no a teďka momentálně, jo, teďka ještě momentálně bychom se ho všimli, jak si můžete pošlout, tak teďka momentálně jakoby jede tady nahoru, bude český okna, ale teďka ještě bychom se ho jakoby všimli, ale za chvilku, protože více, vy vůbec nevíte, kde je, vy jste si ze začátku mysleli, že jde tady, takže byste si tady to vůbec nevšimnuli. A právě že opravdu, já jsem ho tady minule hledal asi tyjo to, asi 10 minut a to ne, já to asi hledal minulý kámoš mi říkal, že ho nemohl najít právě. Jsem to tady celý vobíjel, vůbec jsem ho nikde nemohl najít a on je nakonec ten parchant tam nahoře a právě že on vyjede úplně nahoru, že už ho vůbec neuvidíte, no. A právě jsem si myslel, že je tady nastřešil, ale prostě vůbec jsem netušil kde. Takže a jenom tak jako pro informaci pro vás, abyste ho potom tady nehledali, až budete mít třeba vigetáčka, tak hnedka jako on jede tady nahoru, takže ho normálně sejmete. Ať tam nedovede, takže bum, hlava kámo, to jsi nečekal, no a dobrý. Tak co tady, co to ono, on se se mnou chtěl prát, jo? Aha, jo a my máme ještě jednoho, no moment, my máme ještě jednoho, já myslím, že teda máme už jakože posledního, takže počkej, kouknu na mapu jenom jak je daleko. Jo, tady, takže jedeme na toho posledního. Tak a poslední cíl se nachází už tady zetka za kopečkem, takže hnedka sejmeme, bude úplně bafiky buff, ale tenhle ten mám pocit, že bude ujíždět, že předpokládám dobře. Ano, předpokládám dobře, ale on ujíždí na motorce, takže to je úplně no stress, to prostě sejmeme. A už shit, já mu praskl gumu, no tak kámo, to máš blbý, co a jak teďka odjedeš? Kam couváš? Čau, bitch! Kam jdeš? Kam jdeš, to nepojedeš kámo, už nepojedeš, já můžu píchnout druhou gumu, to bude ještě větší sranda. A obě tak ho sejmeme, protože to žádný straní, prostě tak tyhle přejdeme a zpomalíme a bum, a letí někam do říky, je pěkný. Tak to byl krásný závěr, tak tady máme nějakou nějakýho teda fízla, takže já někam tady vjedu, ať mě neviděj.
A počkám, já už dobrý, jak jsem si myslel, že mě teda všude vidějí, když teda ten radar furt jakoby blikal a dobrý teda. Důvod, jsem si jim nějaký, co to bylo, nějaký stromeček a já jsem myslel, že ho projedu. A já jsem ho fakticky nabral, no tak ty vole, to je nečekané. Tak, už jsme bez hvězdiček a teda teďka jsme volali s Lesterem, no a mise úspěšná, dobrý. Tak jsem se tady vyboural, pěkný. Hele, a teďka momentálně teda, udělali jsme to ze 100%, což je teda krásný, speedy, killer, bonus, no tak to je pěkný za rychlost. No tak ty vole, to byla pěkná huba, no dobrý no, kterou jsme ani neviděli. Takže lidi, já vám velice děkuju za zhlédnutí tohohle 18. dílu, snad se vám aspoň trošku líbil. A zase upozorňuji, že bonusový videa a bonusový fotky z GTA 5 můžete nalézt na mém Facebooku, což je facebook.com/ZDLP. A všelijaký možný návody, tutoriály, tipy, triky, cheaty a takovýhle všelijaký možný novinky z GTA 5 můžete nalézt na stránce gta5.cz, takže se tam rozhodně podívejte. No a já vám ještě děkuji za zhlédnutí, no a u dalšího dílu se vám loučím, takže mějte se a čau, čau, čau. Ciao. Ciao. Keeping it G ain't nothing. Hey. You ain't gotta like it 'cause the hood don't love it. Hey. You ain't gotta like it 'cause the hood don't love it. Hey. Watch a young nigga show his ass, I'm bumpin'. Hey. I got the whole block bumpin'. Hey. You ain't gotta like.